Tak prej má erekci produkční. Tak jo, tak to je jasný, že mám tady Francouze, tak trošku ráda. Vzala se mi na ale svítí vám kontrolka, že máme málo paliva. To tady řežete. Klasicky se chytá madla. A ta střecha... Střecha vlastně tomu tady trošku brání, no, že to nemůže jo, být madilko. Ale je to cabrio, no. Jo, jo, jo. A pak vás řidiči hodně pouští, to je taky velká výhoda, že vlastně to malé auto, jak každému je líto, že musím jezdit takovým malým autem. A to je pravda, no, tak tím mě takhle pouštěj a taky řidiči Smartu si mávají, já nevím, jak to máte vy, jo, tak ale řidiči my si zásadně máváme. My si někdy jako petrolhadi máváme, když jako jedeme tunelem a teď to tam někdo jako osolí. Už nám blíká poslední čárka. Ne, máme ještě 4 litry. Fakt? Vy to taky dojíždíte úplně na knap? Tak já to nechám puštěný, kdyby jsme tady řekli ještě nějaké gegy třeba. Tak to jsem chtěl doříct, že jako spousta lidí TikTok, jde pro děti a to vůbec není pravda, právě tam cílovka je tam úplně jinde už. Jako, no, jestli jako to se marketák to vím, samozřejmě posunulo se to výš, jako tam už jsou lidi 35 úplně běžně, že jo, to řeší. A kolik lidí tam tráví čas, jo? Přesně, scrollujou pořád, jo. Ano, je to vidět, kolik účtu přibylo. Smart nebo mini, tam byste odpověděla jak. Hele. Ale ráda se potkáváte s lidmi jo, offline. Jo, určitě, ano, jo, to jako, já to mám stejně. Já bych se polepšil, protože jsem musel, že jo, protože jinak bych asi byl do konce života sám a to by nešlo. Ještě jednou. Kurňa, ty pásy mě seru. Zadokolka, letní gumy, semisliky, ideální kombinace, venku sníh. Bože, ale to už neřeším ani já, jako to už je moc.